Já myslím klasické pohárové utkání, no, tady vlastně soupeř nemá co ztratit, my máme co ztratit, ba naopak. Jsme rádi, že jsme postoupili, ale asi ten výkon prostě nebyl úplně ideální. Nevyřešili jsme spoustu jako přechodových situací a gólových příležitostí, takže nemůžeme být spokojení, ale aspoň je to postup. To je přesně v tomhle zápase je to základ, protože aspoň, jak říkáš, spadne z nás trošku té nervozity a můžeme hrát v klidu, nemusíme se tak honit a je to lepší, takže určitě jo. Jo, první půli to bylo dobrý, pak druhou půli ovlivnila ta červená karta. První půli, ale taky jsme mohli vyřešit jako spoustu situací jinak a mohlo to už první půle mohla být 5-0 a mohli jsme být v klidu. Pak to dopadne tak, že máme vlastně vykartovaného Hlínu, což je obrovská škoda za faul, který si myslím na červenou kartu nebyl. Je to škoda, no, je to tady poblázněné tady tím, prostě, že tady hraje ligový tým a asi rozhodčí se tím taky nechal strhnout, takže bohužel. Přesně tak, já jsem spoustu věcí mohl vyřešit jinak, líp. Za to jsem určitě nespokojený za ten druhý poločas. No. Kdybych dal 3 góly, tak je to adekvátní, bych řekl. Říkám, druhý poločas nebyl prostě dobrý a je to ovlivněné kartou, potom už i naším uspokojením. Vedeme, chceme si to držet a z toho pramení ty chyby. No. Prostě nebylo to dobrý druhý poločas. Já se sem vracím vždycky rád, já tady znám spoustu lidí, i tady vlastně znám tady majitele klubu, všude tady kolem prostě to znám, takže i tady vlastně teď zůstávám, takže vždycky, když se budu vracet do Brna, tak to pro mě bude speciální zápas.